dávat pozor, když tady takhle seš u mě, aby ti je nevyrazil, až mi chodí v ruky, jo? A podej tam je Mariánce, panenku, až se s ní pohraje, běh. Hopla. Všecko. Jsme dlouho hledali nějaký hezký název, pak jsme se rozhodli pro Alma Trio. Jednak protože je to stručné, pak je jasné, že je to ženského rodu a pak to znamená v latině plodná a životadárná, což doufám, že my splňujeme. Objevili jsme ve Španělsku ještě další význam, který nás velice potěšil, znamená to ve španělštině duše. A snažíme se práci, kterou milujeme, spojovat s tím, že jsme ženy a matky a každá máme svoji rodinu a svoje děti. Maruško, zamkni. Hrajeme spolu už 11 let. Asi jsme měli to štěstí, že prostě jsme se sešli tři stejných kvalit lidských a vzniklo krásné přátelství, které teda nás provází. Po celou tu dobu bylo prověřeno mnoha těžkými životními zkouškami a pomáhá nám jak v osobním životě, tak v muzice. No, já mám rád hlavně z toho, jak jsou vytrvalé, protože talentovaných děvčat dneska my máme na škole, musím říct, velice mnoho a všechny mají takový sklon dělat komorní muziku. To bude dobrý. Konec, všechno dolů, jo? Všechno vezmeme dolů a předtím dvakrát od žabky. Mm-hmm. Tady na tom konci to už ty čtyři poslední takty, každý z posluchačů, aniž byste něco dělali, nějaký ritenuto nebo něco, musí vědět, že je to konec věty. Máme a takový věty, společný takový ideál, za kterým v životě jdem. Pan profesor Kohout říká, že ta společná práce v komorním souboru, že je to takový jako druhý manželství. Nebo je tam jenom rachot? No, kdo je optimista a má dost fantazie, tak slyší tóny. No. Kdo není optimista a nemá fantazii, tak slyší šrum, šrum. Ale ono tady nejde o to, aby ten akord byl zcela zetelný a čistý, tam jde taky o výraz. A výraz tady byl skoro. Bude nás tam málo na tom pódiu, na toho Šostakoviče. Proč tam člověk chodí, když se tam tak strašně bojí potom? Tě přejde. Jo, já doufám. No to je ta zvýšená pata. A proč musí být zemříší? No to bylo vzdušná obuc. Správně. A Štěpánek měl taky takový. Představte si, že ta houska se jmenuje Drdol, co se prodává. Tady. Já musím dát panu Kouřilovi ten magneťák, aby nám to natočil. No, Thank you.
No to je spíš takový vzrušení. To není strach, to je všechno dohromady. To je naděje, že se to podaří. To je taky samozřejmě obava, že se to nepodaří. Ale a zároveň ta chuť příšerná vylézt s tím někam před veřejnost. Dokázat to sám sobě a těm ostatním. Všechno dohromady, to se nedá pomenovat blíž. Muselo tak vlítnout. Tady mě není slyšet. To strašně berete. No a teďko. Tady taky ne. Co to bylo? Basa. Basa, myslíte, že je to basa? Není to basa, správně. Tenhle nástroj, který tu vidíte dneska, ten se jmenuje violončelo. Už jste ho někdy viděli? A ne. Neviděli, takže dneska ho vidíte poprvé. Hrajeme koncerty nejen pro dospělé publikum, ale i pro děti, protože nás moc mrzí to, jak se s hudbou u nás zachází, vyrůstá generace, která neví, co to hudba je a co jí má říct. Hrajeme pro děti, kde se jim snažíme nejen vysvětlit, ale dát něco krásného, co budou v životě potřebovat a co jim bude pomáhat. Jestliže to člověk nepozná v dětství, tak v životě nastane velice zřídka ten okamžik, kdy je to ta pravá chvíle, kdy k němu hudba promluví. Zkuste taky zahrát. To je moc. Kousíček, jenom půl ton se posune ten prstiček. Ano. A zase dolů hodně. Dobře. Muzika pro mě je velká radost a taky velká útěcha leckdy. Stojí mě za to i dále hrát a dojíždět do těch zkoušek, byť z Hradce Králové, je to trošku z ruky, ale stojí mi to za to. Praha Vysočany, Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd ve 22 hodiny 15 minut. Das. Zaprvé tam ty pizzikata, kde vám končí, nejste pohromadě. To musíte hrát jako jeden muž, dámy. Je to skladba krásná, chtěli jsme ji hrát, ale bojíme se. Protože to je nejkrásnější a nejzodpovědnější prostředí pro každého muzikanta je Dvořákova Síň domu umělců. Naším přáním je, aby jsme nebyli výjimečné tím, že jsme tři ženy, ale tím, že hrajeme dobře. Hudba je jednou hudba, jestli ji hrajou ženy nebo kdokoliv jiný, na tom by nemělo vůbec nic měnit.